Vítám vás opět u monitoru při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Vydavatel anglicky psaného zpravodaje Fleet Sheet, Američan Eric Best, v debatě s vydavatelem Britských listů, bohemistou dlouhodobě působícím v Anglii Janem Čulíkem, otevřou tato témata. Kde končí kritika establishmentu a začíná aktivismus? Jak se postavit ke zločinům spáchaných na majetku státu? Je podle vás Česká republika důležitá země v mezinárodním měřítku? Kde končí kritika establishmentu a začíná aktivismus? Samozřejmě jsou různá pojetí novinářské práce, například, jak víte, britská BBC nikdy nesmí vyjadřovat vlastní názor. V Americe to často je jinak. Co si o tom myslíte? Já si myslím, že každý samozřejmě to vidí jinak. Já osobně si myslím, že kritika establishmentu nebo obecně kritika je to, co člověk píše, to, co člověk možná říká do televize, do rádia. A aktivismus, když aktivně pak se snaží prosazovat ty názory, to znamená, že píše petice, chodí na různé akce, možná kandiduje, možná skanduje, možná dělá všechno pro to, aby dál najevo, že s tím nesouhlasí, ale aktivně. A já si myslím, že když člověk kritizuje jako novinář, nebo jako to může být taky spisovatel, nemusí to být novinář, tak je to spíš pasivní. Člověk má vzít z toho příklad, má přemýšlet a možná pak taky začne aktivně něco dělat, ale spíš to vidím jako psaný. Tohle je, my podle mého názoru, jak jste to definoval, to jste definoval velmi pěkně a velmi přesně, až na to, že někteří kritikové by mohli říct, no jo, ale on i ten pasivní, ta pasivní kritika establishmentu, jak jste ji teď definoval, může se znevěrohodnit tím, když ten novinář pořád kritizuje jedno a to samé. To znamená, jako z jeho postojů vidíte, že vlastně má určitý názor. A jak víte, tak byli třeba v minulosti šéfredaktoři New York Times, tuším, kteří nikdy ani nechodili k volbám, aby je někdo nemohl obvinit, že zastávají politický postoj. Já bych možná trošku zpřesnil to, co říkáte, asi tím, že novinář by měl zpochybňovat nebo hledat chyby v jednání mocných z jakéhokoliv hlediska. To znamená, mám-li levicového politika, měl bych mu dávat pravicové otázky, mám-li pravicového politika, měl bych mu dávat levicové otázky. Já si myslím, nevím, jestli s tím souhlasíte, že v Čechách trošku existuje problém v tom, že novináři, a často jsou to ty televizní, ale nejen, ono to trošku se jim vráží do hlavy, že jsou na té obrazovce a tak jsou jaksi takovým tím mesiášem. A myslí si, že jako on, jako apoštol musí to té společnosti vysvětlit, jak to všechno správně je. A chybí jim trošku taková skromnost, že jestli není důležité v kritice establishmentu, aby člověk vždycky měl na vědomí ten veřejný zájem, nikoli svůj vlastní zájem jako novinářské celebrity. Já se bych s tím souhlasil, ale ta otázka je taková, že tam je už implicitní to, že ten establishment je negativní, protože často, já si myslím, že většina ta kritika je ne kritika establishmentu, ale to je jenom kritika v rámci toho establishmentu. Já si myslím, že kritika establishmentu, který je v hlavním proudu médií, je jevem, já nevím, posledních několik let, samozřejmě. Možná, v Čechách zejména. Já si myslím i v Americe. Samozřejmě ano, existovaly nějaké kapcičky, kritiky. Byli slavní novináři, kteří svrhli Nixona. Ale já si myslím, že to je, ale bylo součástí establishmentu. Ano, ano. Já si myslím, že kdybychom hodnotili Watergate z hlediska ne-establishmentu, tak ano, bychom se na to dívali úplně jinak. To je zajímavé, to rozveďte. No, já si myslím, že bychom museli se dívat na to, jestli někdo chtěl, já vím, že to slovo je negativní v češtině, ale podvrátit tu republiku, chtěl vyvolávat nějaký krizi, nějakou krizi. Je to něco, jako teď vidíme, že jdeme z jednoho extrému do druhého extrému. V tom smyslu, že to, co bylo akceptováno a akceptovatelné dříve, najednou není, i když včera jsme to udělali, nikdo se nad tím nepozastavil. Ale dneska už nesmíme. A ta představa, že Nixon byl první, který napáchal takové zločiny, no to je samozřejmě naivný. No samozřejmě, teprve byl první, který byl při tom chycen. Že jo? Ano. Tady máte, myslím, v tom zajímavý problém, že možná jako společnosti v minulosti byly jako stabilnější a byly hierarchičtější,
A samozřejmě všechny ty zlořády a skandály se konaly za zavřenými dveři, kolik měl Mitterrand milenek, že jo. Ano. A nedostalo se to ve Francii na veřejnost vůbec, jo. Dneska už je to jinak. A taky máte internet a tak dále. Já si myslím, že kritika establishmentu je nutná, proto jsem trošku ovlivněn tou britskou praxí, že když už má někdo moc, tak to samo o sobě už může být nebezpečné. Takže by prostě vždycky měly být ty watchdogs, ty hlídací psi demokracie. Ovšem, oni teda nefungují vždycky zrovna dokonale. A druhá věc je, dnes žijeme v postmoderním věku. V Čechách se to třeba možná ještě tak necítí, protože tady je, myslím, velký problém. Tady padnul komunismus a Češi konečně se radovali, že jim konečně bude dovoleno stát se součástí dokonalého západu. A on se jim ten západ mezi tím rozložil. A teď kapitalismus má problémy a Mladá fronta to nechce přiznat. A teď co s tím samozřejmě? Myslím si, souhlasíte snad s tím, že v dnešní době prostě jsou zpochybněny v podstatě veškeré hodnoty. Takže jako já nevím, v roce 1950 nebo ještě i za toho Nixona nikdo asi nechtěl v rámci toho establishmentu spochybňovat režim sám o sobě. Zejména protože proti němu existovala diktatura Sovětského svazu, že? Ale dneska se to spochybnilo samo. Takže jak jednat v dnešní době? Myslíte jako novinář, nebo jako politik, nebo... No hlavně asi mluvíme o novinářích. Ale já si myslím, že váš základ je, že bychom měli mít spravedlivější systém a předpoklad je, že ten establishment, současný systém, není spravedlivý a to znamená, že chceme docílit toho, že bude lepší, ale pak je problém, každý má jiný názor na to, co je správné. Je to velmi neférové, jako kritika establishmentu předpokládá, že všichni politikové jsou zločinci, což možná dnešní Česka, ale to tak není, že jo? Já znám třeba Británii pár opravdu férových a schopných europoslanců. Já bych to jenom poupravil, ano, možná tady v Čechách, ano, ale obecně já si myslím, že ten předpoklad není, že jsou zločinci jako takový, ale že už neodráží ty hodnoty, které by ta naše společnost měla obsahovat. No moc korumpuje, ne? Ale ano, ale nemusí to být jenom korupce. Já souhlasím, že to je velká součást toho, ale to může být tak imigrace, možná o tom budeme mluvit později. To může být volný obchod, že příliš propaguje volný obchod. Jsou různé věci, které jsou součást toho, ale korupce je samozřejmě to, co je nejvíc vidět, které to, o čem mluvíme, co nejvíc. No já jsem například docela zklamán, jako britskou politickou scénou, protože žiju normálně v Británii už 35 let a vždycky mě ta scéna přišla daleko solidnější a stabilnější než situace, než situace v Čechách, jenže bohužel čím víc se člověk dovídá o, já nevím, pro nevěře poslaneckých diet a v různých tlacích na ministerstvech a tak dále, teď vycházejí takové věci, teď jak víte, je ten skandál s tou Evropskou bankou HSBC, nevím, jestli jste tu zprávu viděl, no, možná z indolence prostě propírali špinavé peníze, to jsou věci, které by člověk býval očekával prostě někde na divokém východě. Ale já si myslím, že to taky je součást toho, že to bylo akceptované a pro určité lidi akceptovatelné. A dneska najednou není. Takže jdeme z jednoho extrému do druhého, že ten člověk musel odstoupit, že je velký skandál a tak dále. Zatímco otázky, jestli ten základní chování vlastně se vylepší. A co teda v této situaci nové, kdy je všecko v podstatě zpochybněno, má novinář dělat? Má teda, když novinář má zastávat kritický postoj, neměl bys někdy novinář vlastně začít hájit ten establishment, když mu všichni nadávají? Neměl by někdo začít hájit tady pana Kalouska nebo pana Nečase? Nebo já nevím, obavu ve své brusy? Přece někteří to dělají. No já ne, moc už ani ne, jako já nevím, dneska už to začíná opravdu. I ta Mladá fronta, jako to už není moc nadšené do toho kapitalismu, jak to bylo. Ne? Ale jedna věc je, jestli obhajují jednoho konkrétního politika a další věc, jestli obhajují ten systém. Já jsem minulý týden napsal článek, že vlastně ty lidi, kteří nás vedou, jsou ty noví komunisté, v tom smyslu, že vlastně splňují tu stejnou roli jako komunisté předtím, že ten systém někam směřuje, že je to už, má už na kahanku, ale ty stejní lidé nás povedou vlastně tam, kde byli ty komunisté předtím. A to vidím jako problém. Novinář,
který opravdu chce tu situaci změnit, tak musí si uvědomit, že to znamená, že musí jít proti tomu současnému systému. Nemusí to být establishment, ale tomu současnému systému. A málo kdo chce to dělat důkladně. Ono je to tady strašně spožděné. Já jsem před časem slyšel moc pěknou takovou definici postmodernismu v jednom pořadu rozhlasové stanice BBC Radio 4, která spočívala v tom, že je to uvědomění, že historie se vyvíjí tak rychle, že si z minulých událostí nemůžeme vzít žádné poučení. A bohužel tohle je věc, kterou lidé v České republice, politikové, hlavně novináři, do dneška jim to nedošlo. Protože ta země samozřejmě byla strašně stramatizovaná tím dědictvím toho komunismu těch 40 let. A tak oni pořád řeší ten komunismus. A ať už jsou teda napravo nebo nalevo. Víte, někdo si řekl, to bylo strašně... Ono je to tady v těchto krajích asi zvykem. Po roce 1918, po vzniku nezávislého Československa, byli čeští politikové tak straumatizováni nebezpečím, možným nebezpečím z Rakousko, bývalého Rakousko-Uherska, že československá rozvědka intenzivně sledovala rakouské šlechtice a jejich různé milenky tak intenzivně, že jaksi si nepovšimli, že v roce 1933 se dostal k moci Hitler. Ano. A teďkon řešíme pořád samozřejmě tím, že jako komunismus byl strašný a teď my máme ten dokonalý kapitalismus. Ještě jim nedošlo, že možná je jiná situace a že by mělo v jejich mozcích dojít k určitému přehodnocení, že by se prostě mělo reagovat na dnešek. To je strašně těžké, pokud máte za sebou, prostě jste, nebo vycházíte ze stereotypního způsobu jednání. Je to velmi nebezpečné. Já nevím, já se to snažím zpochybňovat, to říkáte naprostou pravdu, že vznikli pravicoví komsomolci a už by to teda mohlo, neznamená to, že jsem nějakým prorokem, který tady věští pád kapitalismu, ale celkový systém skutečně má problémy a to v jakém... primitivní verzi v podstatě tato země jako ten systém přijala, tak je to na hraně, něco se bude měnit zřejmě. No ne, já si nepamatuji, kdo to byl, někdo řekl nedávno, že je to trošku jako v roce asi 38, když málo kdo poznal vlastně, co se děje a velice rychle se to změnilo, ale ten, kdo to poznal včas, se ustěhoval nebo udělal nějaký plány, ale teď jsme stále v té situaci, kde se snažíme řešit neřešitelné, v tom smyslu, že se snažíme vyřešit tu současnou krizi vlastními věcmi, které způsobily tu krizi. Mě tohle to docela děsí, jak rychle upadá Evropa do nestability a říkám si, kdo ví, nechci lidi strašit, ale kdo ví, co bude za 10 let, kdo by v roce 1932 býval předpokládal, že za 10 let v roce 42 budou vražděni Židé v koncentračních táborech po 100 tisících. A co vy víte, že bude v roce 22? Já v této souvislosti, protože jsem jako odborník na české záležitosti vystupující nebo pracující na západní univerzitě a vidím, jak v důsledku komerčních tlaků, protože univerzity na západě se stávají mlýnky na peníze a přestávají být akademickými institucemi, tak jak se ruší všechny v podstatě obory, kromě Masters in Business Administration, které se prodávají Číňanům za drahé peníze, že? Takže ty školy přestávají mít opravdu jako akademický význam a začínají chybět klíčové obory a Česká republika nemá a vůbec středoevropské země občanstvu západních zemí žádné strategické spojence. Až bude zase nový Mnichov, tak nebude žádný Ernest Dennis nebo Hugh Seaton Watson, kteří by vystoupili v těch zemích, podobně jak to dokázal Masaryk a prostě řekli, moment, třeba je strategicky důležité udělat něco jinak, než zrovna byl Mnichov. A myslím si, mimochodem, já tady trošku odbočuju, ale myslím si, jak se na to dívám, jak všecka tahle ta středoevropská studia a zájem o střední Evropu, jak upadá, že by opravdu se možná středoevropské země měly dát dohromady a jakým si způsobem vytvořit určitá centra, jako to udělal Masaryk v tom roce 1912 nebo 13 a založil v Londýně školu slovanských studií, protože skutečně asi by bylo docela... Vy to víte velmi dobře, kdo ví v Americe cokoliv o České republice, nebo, ale vůbec o tom středoevropském prostoru. Teď kolegyně letěla jsem z Edinburghu letadlem a
v letadle byla jakási Američanka a slyšela, že tam mluví spolu rusky Bělorusové a říkala, a vy jste z Běloruska, tam je teď válka, vidíte. No, tak jako absolutní nezájem, to je jiná věc. Ale má novinář právo vstupovat na politickou scénu a ovlivňovat veřejné mínění různými metodami, třeba lobismus, PR, politická kariéra, například z Mladé fronty William Buchert? Já si myslím, že každý má právo dělat, co chce, ale asi by měl eticky nám oznámit, nám čtenářům, vlastně koho zastupuje. A to vidím jako velký problém, protože buď píšou občas PR články, anebo zastupují nějaký zájmy, možná zájmy vydavatelství, a my to nevíme. A je to problém nejenom tady, je to problém na západě, zvlášť když ty konglomeráty, vlastně média a vlastně kupují často noviny, televizní stanice pro to, aby vlastně propagovali vlastní zájmy. Měli bychom vědět, co člověk dělá, a když pak chce a redakce to dovoluje, tak proč ne? V určitém smyslu, ale když to pak překročí určitou hranici, tak asi ta redakce nebo čtenáři řeknou, ale to už nejde, nesmíte, vás nebudeme číst, nebo vás nebudeme zaměstnávat. A pak by měl odejít a dělat to, co chce, jestli pracovat pro PR agenturu nebo vstoupit do politiky. No, tam je, myslím, ta hranice, jako novinář to snad pozná, já teda doufám, že když vystupuje někdo jako PRista a je zcela zjevné, že prosazuje prostě názor určité politické strany. Já si myslím, že právě, to je vlastně otázka, vy tady trvale žijete, já jsem občas jenom vždycky každé 2-3 měsíce přijíždím. Jedna věc, která mě vždycky fascinuje, doufám, nebo vědomě mi to tohle v Britských listech neděláme, ale když si tady já otevřu jakékoliv noviny, tak asi je to tím, že kresají náklady a tak dále, já ve všech těch článcích cítím úplně hysterickou úzkost přesvědčit čtenáře o něčem. Jo? A myslím si, že jako novinář, který má mít důvěru, by měl dělat věci sine ira et studio. Totiž vždycky by asi měl zkoumat, jaký je protipohled. Když člověk slyší Český rozhlas nebo Českou televizi, mě vždycky napadne, ale tady vám chybí tohle, že vám chybí ten druhý pohled. Vy vždycky předstíráte, že je jediná možná alternativa, že tohle je jediný správný názor, ale ono to tak ve skutečnosti není. Myslím, že to lidi poznají, nebo myslíte, že to nepoznají? Pozná, já si myslím, ale že ten problém je jenom částečně, že to dělají vědomě. Já si myslím, že největší problém novinářiny v České republice je, že neumějí psát, neumějí číst, že nevědí, o čem mluví. A to je velký problém, když debatujete a moderátor vlastně neví, o čem je ta debata, tak to je velký problém. A pak není schopen směrovat tu debatu tam, kam to chce dovést. A to je problém, když novinář má nějaký úkol, má napsat článek a má jenom jeden pohled, protože někdo mu pošeptal do uší, jak to má vypadat, a ten není dost erudovaný, aby pochopil, že tak to není. Tady ovšem ten problém, má to něco co společného s malou zemí, že v podstatě to je vždycky a vždycky bude kolonie, kdysi Sovětského svazu, dnes Západu nebo Ameriky, nebo jak chcete. Jsem se koncem června účastnil jakési debaty novinářů, a oni i sami novináři bědují nad tím, že za prvé novináři v České republice jsou velmi špatně placení. Prostě tady nemáte Jeremy Paxmana, který, já nevím, uvádí Newsnight 20 let a má stejný plat jako britský premiér, že jo? Takže ten člověk má gravitas, takže ten člověk má prostě autoritu. Ti lidi mají po 20 tisíc měsíčně hrubého, že jo. A jako problém je v tom údajně, v tom, že prostě ty noviny si na to údajně nevydělají. To znamená, že máte prý třeba i v té Mladé frontě, kterou často prostě kritizujeme jako takovou Daily Mail v podstatě, že jo, tak tam ty zisky klesají a oni tam, kde měli, já nevím, 10 novinářů, teď mají ještě 4 nebo 5. Takže stále menší množství lidí musí psát stále větší množství článků a samozřejmě představa, že budou dělat nějaký research něčeho půl roku a potom objeví samostatné věci, že prostě to je nereálné, protože na to nejsou peníze. Je to proto, protože v této zemi je málo peněz, že to je malá země, že prostě ten trh neexistuje? Já si myslím, že ten problém je základný. Já si myslím, že existuje ten problém, o kterém budu mluvit v každé zemi, ale tady je to ještě větší problém, protože ta nová země v tom smyslu, že teprve 22 let existuje. Teprve mě už to přijde docela dlouho.
Souhlasím, ale ten základní problém je, že člověk nechápe, že musí umět svou práci. Bez ohledu na to, jestli je to uklízečka, je to ředitel podniku, je to novinář, je to taxikář. Základní problém v České republice je, že ani uklízečka neumí uklízet. To je pravda. Taxikář neumí řídit. Tohle mě je zajímavé, protože vy jste mohli říct, už jsem to slyšel od lidí, od Nečechů v Čechách, že velkým problémem lidí v Česku je diletantismus. Zlaté české ručičky. Že si Češi vždycky myslí, my jsme tak dokonalí, že my to vždycky nějak vošolícháme a žádnou profesně to nepotřebujeme mít dokonalý. A máte pravdu, je to ve všech profesích. Je to zajímavé. Ale já si myslím, že konkrétně v případě vydavatelství novinářiny je to problém těch redaktorů nebo těch vydavatelů, ty lidi, kteří to mají na starosti, že neškolí ty lidi, neříkají, moment, tady to nedává smysl, že ten redaktor nebo editor, ani není správný slovo v češtině, kdo je ten člověk, kdo má na starosti sport, třeba redaktor, editor, prostě není ani dobré slovo, zatímco v angličtině, když říkám editor, editor, tak to znamená, že odpovídá za obsah toho článku a když ten obsah je špatný, on to pošle zpátky a řekne, no. Moment, to není myslím, dobrý. Já si myslím, že i česky existuje výraz editora a editace. Takže jako redigování samozřejmě, ale ano, editor v tom smyslu, jako když si to existovalo samozřejmě, existovali dobří editoři nakladatelství a tak dále. Je to pravda, ale problém je, zase to máte, to nadávání na ten kapitalismus, že tomu vydavateli jde především o zisky a samozřejmě většina majitelů českých deníků je v zahraničí. A takže co by nějakému člověku, který žije ve Frankfurtu, prostě jemu nezáleží na tom, že by se měla kultivovat nějaká demokracie v nějaké České republice, když tam nežiješ. Jo? To je samozřejmě problém v Americe. Kdo chce provozovat média, musí mít americké občanství. Vys Rupert Murdoch musel se vzdát svého australského. Samozřejmě, že on tam nežije, ale nicméně je to aspoň token, je to aspoň prostě symbolický jev, že když teda v té zemi podnikáte v médiích, tak musíte být v ní angažován, když to v Čechách to neexistuje, takže možná tohle je také problém. No další problém je, že je tady prostě příliš těch titulů, že na takové malé zemi je příliš novin a to znamená, že něco musí zkrachovat a ty obchodní modely nefunguje, ale ještě nepřišly na fungující modely a bohužel ten trend se prolíná s tím trendem globálním, že všechno klesá v vydavatelství. Ještě si nevymysleli nový model. Ani v šíření filmů. Teď jsem byl v Karlových Varech, kde producenti bědují nad tím, že rapidně klesá návštěvnost kin a prodej DVDček. A je to možná teda stahováním z internetu, ale ani ne. Prostě je to všeobecná deziluze českého publika s konzumováním vůbec všech těles těch médií. Takže to je možná celkový trend a je fakt, že tisk nebo média celosvětově jsou v průšvihu, protože si nevymysleli nový model. Já vím. Dneska napsali v Hospodářských novinách, vychvalovali vlastně sami sebe, že prodávají denně 2000, jestli si nemýlím, digitálních kopií svých novin. 2000, ano. To je směšné. No. Samozřejmě, to je katastrofa. Ale oni to prodávali jako dobrou zprávu. Katastrofa a ten problém je, že ani vyvíjet ty nové média za tak málo čtenářů nedává smysl a zároveň máte klesající média a prodej, takže oni vyvíjí něco za velké peníze, asi ne tak velké, ale za velké peníze s tím, že už ten trh, nebo ten trh, na který se cílí, neexistuje. Nebo... Ano. No tam je velký problém, že skutečně se bude muset vymyslet nějaký nový model. Stíháním studentů, že si stáhli pár filmů, se to asi nevyřeší, to je takový poslední zoufalý výkřik starých médií, to je také zajímavé, jak se prostě mění všecko. Nejen teda... Ale to je, já si myslím, že to je významné z jiného hlediska, jako Američan, já vidím, jak Američané, Spojené státy, používají tu situaci, aby se stali ještě větším policejním státem. Mm-hmm. Teď máte případ vlastně v Anglii, kde chtějí stíhat mladého Brita. Ano. Který ani nikdy v Americe nebyl. Ano, a to je politika řízená Hollywoodem
A měli bychom možná vysvětlit, protože diváci nebudou vidět, o co jde. Teď si nevzpomínám na jeho jméno, vy ano? Ne. To je jedno, je to mladík, 22-letý student, kdesi ze střední Anglie, který si na svém serveru vytvořil stránku odkazů na jiné servery, kde je možnost stahovat si filmy. A za to má být deportován do Spojených států a odsouzen zřejmě na 20 let do vězení, že porušil autorská práva. On, na tom je nejhroznější, že v Británii to ani není trestný čin. A ministryně vnitra Theresa May se tak s odpuštěním předposrala, abych to řekl sprostě, že prostě ona je ochotná toho kluka do té Ameriky deportovat. Což je podle mě naprosto hegemonistická, šílená věc. A samozřejmě je petice, já nevím, cokoliv zmůže, jestli něco zmůže, kterou podepsalo za poslední asi 14 dní, 3 neděle, asi 100 000 lidí. Je to velmi nepopulární a na toho studenta spoustu lidí obhajuje, ale v dnešní době, kdy si politikové dělají, co chtějí, že jak víte, v demonstraci proti válce v Iráku do Londýna přišli asi 2 miliony lidí, Blair si stejně udělal, co chce. Včera byla hrozná zpráva, že Blair se znovu chce stát premiérem, měl jste si přečíst ty komentáře pod tím článkem Guardianu, velmi sprosté. No. Což by nás mohlo vést, možná, když jsem se o tom zmínil, já tady skáču mezi těmi otázkami, úplně k poslední otázce. Svoboda slova, respektive má se zakazovat diskuse pod články či nikoliv. Mě včera zaujalo právě v tom Guardianu, na tom článku, že Tony Blair se znovu chce stát pro mě jako Berlusconi premiérem, že plánuje comeback, tak tam je, já nevím, asi 200, okamžitě se objevilo komentářů a Guardian samozřejmě, protože jsou to bohaté noviny, má tam moderaci, tam jsou redaktoři, kteří dávají pozor, zda tam někdo nezveřejnil něco žalovatelného a prostě odstraňuje to. Mě zaujalo, že ty reakce byly tentokrát velmi ostré a ku podivu to nikdo neodstranil. Tam například bylo, ano, kupte mu jednosměrný lístek do Hágu, odsoudit a popravit. Tam bylo, ano, takže za zločiny. Lidé jsou zabíjeni v Iráku kvůli němu ještě dneska, ano. Takže ty reakce byly velmi ostré, ale zabíjejme se tady chvíli tou otázkou diskusí pod články. My je v Britských listech nemáme, protože nemáme peníze na to, abychom měli člověka, který by to moderoval. Hmm. A skutečně já to, bych to začal tu diskusi tím, že kdy vydáváte svůj prostor zcela nekontrolovatelně anonymovi, který tam napíše něco, co je žalovatelné. Stalo se před několika lety, samozřejmě v Británii jsou velmi přísné předpisy proti zákony proti pomluvě, ale kdo si na stránky skotského deníku The Herald glasgowského napsal kritiku George Robertsona, někdejšího generálního tajemníka Severoatlantického společenství, nevím, jestli ho obvinil z pedofilie nebo z čeho. Ta kritika tam byla 20 minut. Ty noviny to stáhly a Robertsonovi se omluvili. Robertson je žaloval, aby soudil na nich 500 000 liber odškodného. Jenom za to, že to tam bylo 20 minut. No, já si myslím, že já si tohle nerisknu. Vy si myslíte, že nemám pravdu? Já nevím, jaký jsou zákony v Británii, a každý stát má jiný zákony, ale já vidím to tak, že... No tady je ale problém v tom, že vzhledem k tomu, že internet je globální, tak vy něco vydáte a oni vás mohou soudit v různých zemích světa. Já si myslím, že ten základní problém je, že ty monopoly, ty média, které léta, 100 let, 200 let ovládaly ten trh, nepochopili vlastně, v čem je problém. Oni nepochopili, že jeden z těch mocí, který mají, je, kterou mají, je, že oni diktují vlastně, jaký jsou zprávy. A lidi museli, když chtěli zprávy, tak museli kupovat noviny nebo dívat se na ty zprávy v televizi. A teď internet úplně mění tu situaci a najednou oni nemají monopol. Takže ten pokles, jak míníme, nejenom spojený s tím, že je teď všude k dispozici zprávy zadarmo, ale taky, že máme vlastně přístup k pravdějším zprávám, jestli to říkám správně. Protože mass media nesmějí říkat pravdu. Protože jsou pro masy a kdyby psali pravdu, kdybyste vy byl třeba telegraf, no tak vy byste vyvolal
jak je správně, jsou revoluci. A to se nesmí samozřejmě. Takže ty monopoly vždycky psaly mírnější zprávy a najednou ten internet dovoluje, aby každý si našel vlastní pravdu a taky může psát, co chce pod tím pod články. No ono to dneska už moc nejde, protože i ta Mladá fronta dneska vám, jak se říká, cenzuruje. Tady máme příklad... Ale jiný sajty. Samozřejmě můžete, co chcete, a oni neopravují. No ale tady je, no pozor, protože to je právě případ toho pana Stvory, který vydává ten Stvor Zvědavec a bohužel on si nedával tak velký pozor, jako si ho zatraceně dáváme v Britských listech my, protože my už jsme čelili několikrát hrozbě, žalobě a dáváme si opravdu cokoliv my, ať je to jakkoliv podvratné, publikujeme, tak samozřejmě vždycky tam je podmínka, že to prostě musí být dokazatelné tak, aby to obstálo u soudu. Jenže zřejmě pan Stvora vydal věci nebo nechal lidi na svých fórech psát takovým způsobem, že on čelí trestnímu stíhání. A jak víte, je tady velmi, velmi sporná věc. Já podle britského a amerického vzoru jsem velmi proti tomu. Teda v České republice existuje trestný čin pomluvy, což je nehoráznost. Ano? Že pomluva se má stíhat u občanského soudu, ale jako trestný čin pomluvy je to také velmi zneužíváno. Je tady velký problém, když například, já nevím, vy obviníte svého souseda z pedofilie, protože vidíte, jak se tam vodí malé holčičky a policie to nevyšetří a on je shledán vinným. Vy skončíte ve vězení za trestný čin pomluvy. Jo? To je jedna z velmi, velmi vážných věcí, ohrožujících prostě svobodu slova v této zemi, ale jako nevím právě, co dělat s případy, jako je případ toho serveru Zvědavec. Já bohužel neznám ty konkrétní detaily. Pan Stvora na svém serveru Zvědavec publikoval článek, který do určité míry spochybňoval počet obětí holokaustu. Myslím si, že tam uvedl, že jich nebylo 6 milionů, ale snad jenom 4 miliony. A to je samozřejmě velmi problematická záležitost ve střední Evropě. Jak víte, v Německu, v Rakousku je trestným činem zpochybňovat holokaust. V Rakousku byl odsouzen ten britský v úzovkách historik, který, ježiš, teď si nepamatuju také jeho jméno, měl velký problém před časem s americkou historičkou, která se jmenuje Deborah Lipstadt. Nevíte také. Nevím. On totiž zahájil trestní stíhání proti ní za to, že ona zpochybňovala jeho historické knihy zpochybňující holokaust a samozřejmě to prohrál. Tak vjel kamsi do Vídně a přednesl tam přednášku a oni ho tam zavřeli a rok ho vězněli. Ano, no. Takže ve střední Evropě tohle je problém. V Americe by to problém nebyl, v Británii by to problém nebyl. Ty argumenty jsou známé, že ideje mají být vystaveny kritice ze všech stran. Stvora samozřejmě je ovlivněn kanadskou, americkou zkušeností, jenže problémy, vidíte, to je ten problém, že on to vydává globálně a v České republice, protože to bylo česky, nežalují toho původního autora, který to napsal anglicky, ale podle zákona žalují vydavatele. Ano, v Čechách je za to, co se na serveru publikuje, odpovědný vydavatel. Proto je také možná chyba, že pan Stvora je vydavatel. Kdyby to vydávala instituce, tak by to možná bylo velmi obtížné pohnat k soudu instituci, protože to zase nejde. Takže tam je celá řada právních prostě problémů, ale jak vidíte, tak jsme se tady dotkli případu jako globálních postojů, které se mohou různit v různých zemích a je bezesporu, že nikdo nebude v Americe žalovat nikoho za zpochybňování holokaustu, ale v České republice ano. No tak můžeme vystupovat proti zákonu, ale já, jak už říkám, velmi ostře kritizuju nebo jsem proti trestnímu stíhání za pomluvu. I když nejsem proti zákonům kriminalizujícím pronásledování menšiny. Tento zákon je tady porušován dnes a denně ve vztahu vůči Romům, médii a nikdo nic nevyšetřuje. Když loni v Rumburku a ve Varnsdorfu byly demonstrace, kde lidé skandovali, je to na videu serveru Romea, důkazy existují, upalte Romy a tak dále, tak nikdo žádné trestní stíhání proti nim nezahájil. Takže
Mě překvapuje, že vydavatel obskurního serveru z Věravec, který žije v Kanadě, že je tady státní zájem na tom, aby ten člověk byl odsouzen a nikoliv už prostě neonacisté, kteří skandují, že by měli být upáleni všichni Romové. Takže nevím tedy. Já bohužel ty konkrétní detaily neznám, ale já si myslím, že co se týče vydavatelství a využití těch pravomocí ze strany justice, když někdo něco napíše, co se někomu nelíbí, je podobné tomu, co vidíme vlastně, co se týče protestu. Když budou podmínky horší a horší, tak lidi vyjdou do ulic a začnou protestovat. A místo toho, aby vláda uspokojila ty lidi s tím, že změní ty špatné opatření, ta špatné opatření, proti kterým protestují, tak místo toho využijou násilí, aby potlačili vlastně ty protestující. To je normální, to vidíme všude v Řecku a v Anglii jsme to taky viděli. A to bude podobné. Já si myslím, že na internetu, když máme tu svobodu, kterou jako každý může tam napsat, co chce, ale justice, policie, politické strany najdou způsoby, jak trestat lidi, kteří vyjádřují tu svobodu slova, a bude to čím dál tím těžší se vyjádřovat, jak člověk chce, a samozřejmě začnou tím, že bude to těžší pro ty hlavní vydavatelství, aby měli ty komentáře a tak dále. Ale já vidím to jako typicky normální, ne že s tím souhlasím, ale že to je typicky normální postup, že když jde do tuhého, tak taky vláda začne víc přišroubovat a povoluje mín a mín, a ta svoboda nakonec ty svobody bude mín a mín. No já se obávám, že pokud teda zrovna v této společnosti Češi něco neudělají, oni se nechají na sobě dříví štípat totiž. A jako je fakt, že v Řecku všichni jako demonstrovali, demolovali ulice, byly ty demonstrace násilné a v podstatě jim to stejně nepomohlo. Tak Češi si možná říkají, proč bychom měli my tady demonstrovat proti zkorumpované vládě sprostému Kalouskovi, že jo? Dokonce se dostává už ty do mezinárodních médií, že sprostě nadává poslancům a tak dále. Ale prostě na druhé straně bylo vidět, že právě protože tady na rozdíl od Francie vláda není zvyklá na masové protesty, když došlo k té demonstraci velké 21. dubna, tak politikové zcela zjevně měli strach. Česká televize zcela zjevně měla strach. Šéf redaktor zpravodajství se takhle třásl, když mu tam 4 000 lidí začalo protestovat před Českou televizí, že to zpravodajství je údajně zaujaté. Ale mohli si oddychnout, protože od té doby žádné protesty se nekonají a jede se dál. A je to, já si myslím, že pan Zavadil to velice hezky a jasně vysvětlil. Řekl, že jsme my, ne on, ale že ty obory se rozhodly, že je tady větší riziko, že přijdou o místo, že nechtějí přijít o místo a že to je důležitější, než protestovat proti vládě. Takže ta vláda je momentálně menší zlo, než ta možnost, že by přišli o místo. Takže ta situace musí být o to horší, to znamená, že ty lidi už přišli o místa a pak začnou protestovat, ale už no, potom nebudou posít. Už v odborech, protože nebudou mít zaměstnání, tak je nikdo nedá dohromady. Přesně, jo? Takže, tak, no, ano. Tak to je, má vysokoškolský pedagog právo vstupovat na politickou scénu a ovlivňovat veřejné mínění, například vydávat Britské listy? No samozřejmě, nevidím v tom žádný nejmenší problém. Jedině, aby to bylo jasné, koho zastupuje, jestli má za to nějaký, já nemyslím konkrétně vás, ale obecně, když Alan Greenspan, bývalý guvernér amerického Fedu, vystupuje a říká, no přece každý ví, že ty akcie, že ceny akcií musí jít ještě dolů, tak on by měl říci, že pracuje pro PIMCO, největší investiční fond v Americe, a že ten fond potřebuje, ty akcie šly dolů. A když to nedělá v televizi, tak já si myslím, že spáchá trestný čin, možná legální trestný čin, ale morálně prostě trestný čin, ale velice často, zvlášť v Americe, se ty střety zájmu nepřiznávají. Já si myslím, že právě člověk, tak to bývalo, který je vysokoškolský pedagog a údajně má mít akademickou svobodu, to znamená, univerzity tady vždycky byly od toho, aby byly takovou solí země, to znamená, že lidé měli vystupovat a měli přinášet kritické a podvratné myšlenky. Hlavně, aby to nebylo jenom jedním směrem. Já si myslím, že jediná sporná věc ohledně Britských listů je, že když na západě začala ta kampaň na tu postupnou likvidaci těch středoevropských studií,
tak britské listy samozřejmě o tom píší a píší, že je to velmi politováníhodná záležitost. A šéf redaktor britských listů Jan Čulík může být obviňován, že si tady vlastně bojuje za své vlastní zaměstnání. Není tomu tak, protože šéf redaktor britských listů za krátkou dobu půjde do penze stejně, prostě jeho osobní věc to není. Je to věc toho, že on má určitou zkušenost a je přesvědčen podle toho, co jako se v těch centrech dělalo, že jsme za určitou dobu vychovali lidi, kteří jsou nyní v OSN, jinde a tak dále. A tuto zkušenost, myslím, je klíčové sdělit, ale musím zcela jasně říct, že pokud třeba mě chce někdo obviňovat ze střetu zájmu v této věci, tak já mám pocit, že jsem zcela čistý, protože to nedělám pro sebe. Aspoň teda tak si to domnívám. Dobře, jak se stavíte k Evropské měnové unii, respektive k závazku České republiky v případě přijetí eura, anebo vůbec k eurozóně a má vůbec smysl Evropská unie, nebo se to všechno rozpadne? Já si myslím, že to je otázka, na kterou je skoro nemožné odpovědět, pokud bereme tu situaci, jaká současně je, protože abych na to odpověděl, já bych musel říct si, no moment, ale nejdřív neměli vůbec vytvořit tu unii. Takže jestli máme teď do toho vstoupit, no ano, ale máme kvůli čemu? Máme to akceptovat, že půjdeme spolu dolů, protože Evropská unie evidentně chce, abychom všichni byli na té lodi stejně, abychom všichni šli ke dnu zároveň. A pak bych měl říct si, no jo, ale tak jestli chceme být solidární, tak asi bychom měli taky prostě sami spáchat sebevraždu se všemi ostatními. Takže to je ta otázka, která je velice těžká, se dá to velice těžko odpovědět, ale já o tom přemýšlím a nemám standardní úplně formulovaný postoj, ale myslím si, že kdybychom brali měnovou unii trošku jako roaming, každý ví, co je roaming, každý ví, kde jsou ty problémy, že je to strašně drahý, jakmile překročit tu hranici, ale Evropská... Mimochodem zrovna Evropská unie tady v tom zasáhla. Já jsem sem ještě přijel, ta zprávička proběhla. Předtím Mladá fronta psala článek, když lidé jedou do Chorvatska, nechají si zapnutý iPhone, tak až se vrátí do Čech, tak budou mít účet 10 tisíc a tak dále. Nic se s tím nedá dělat. O dva dny později v britském tisku Evropská unie, to už tady Mladá fronta neuvedla, Evropská unie nás si na to došlápla. A skutečně, když jsem sem přijel koncem června, zapnul jsem si na iPhoneu teda mobil a varování, samozřejmě britská firma mobilní vás neustále varuje, že 1 MB vás bude stát 3 libry 50. To bylo 26. června. 1. července jsem to zapnul znovu a varování. 1 MB vás bude stát 59 pencí. To znamená, Evropská unie zasáhla proti těm horentním částkám a nyní to roaming ze 3 liber 50 na 59 pencí, to je docela, za megabyte to je docela výrazné snížení. Takže tady vidíte, že prostě ten etatismus někdy může mít pozitivní dopad. Nebo... A přesně tak, ta měnová unie částečně je podobné tomu roamingu. To znamená, že já chci do Německa, ale já potřebuji ty marky. Ale já jsem nemohl předtím, nebo nemohl jsem si to dovolit, protože ty sazby byly tak vysoké, ale nikdo nezasahoval a nikdo neřekl, ale moment, když chcete vyměnit marky za koruny nebo obráceně, tak tady jsou stanoveny podmínky a my budeme tyhle podmínky prostě dodržovat a vnucovat ty podmínky. Místo toho máme Česká národní banku, která pokaždý řekne, ale my přece nemůžeme za ty směnárny, za to nemůžeme. Oni mají tam psanou sice malé písmeny, ale malými písmeny, ale mají to tam napsáno, že to je tohle, což je samozřejmě strašně nevýhodné pro toho zákazníka. A my víc nemůžeme dělat. No, já to neakceptuji, samozřejmě. No samozřejmě, že Evropská unie dokazuje, že je to možno dělat. Že jo? A kdybychom brali kdysi dávno, před 20 lety, tu měnovou unii trošku víc jako roaming a prostě víc používali tu regulaci, která je k dispozici, tak bychom asi nebyli v takový průšvih. Možná víte, tak Evropská unie určila, že za transakce i mezistátní transakce v euro nesmějí být žádné poplatky. Ano, ale právě, že máte... Ale kolik platíte za koruny, když ano, chcete... Ano, do euro, já vím, no. Tady je velký problém, máme-li se trošku dostat teda k té ekonomice. Britové, vždycky britští euroskeptici poukazovali na to, že ta měnová unie nezohlední potřebu, protože jsou v Evropě
státy na různé ekonomické úrovni, tak potřebujete mít jednotlivé měny, protože musíte určovat úrokové míry a tím snižovat kurz nebo zvyšovat prostě kurz té měny vůči ostatním měnám. A oni varovali, a jako je pravda, že na to eurozóna nemá odpověď. Oni říkali, ale my to vyrovnáme, to Španělsko a Portugalsko vůči Německu prostřednictvím dotací. A také, jak víte, ty dotace jsou obrovské. Když jedete na každou druhou českou vesnici, tak je tam nápis, že tento most byl postaven za prostředky Evropské unie. Jenže stejně se to nepodařilo. Že jo? Německo mělo obrovský... Německo v podstatě vůči ostatním zemím Evropské unie se chová jako Čína vůči Spojeným státům. To znamená totiž, že Čína půjčila Spojeným státům obrovské množství peněz, aby se Američané mohli zadlužit a kupovat si čínské konzumní zboží. A Německo takovýmto způsobem vydělalo na chudších zemích Evropské unie, Řecko, Itálie, Španělsko. No a teďkon prostě je tady ten crunch, že jo? Dostali jsme se do té krize. Takže já si myslím, že tohle to vyřešené nebylo. A je velký problém. Ukázalo se, že ty dotace tomu nepomůžou. Na druhé straně vím, že podnikatelé mají z existence eurozóny obrovský prospěch. To, že mohou v celé eurozóně obchodovat v jedné měně. Ale potom máte teda třetí problém, že ta integrace té země zřejmě vytváří nové nacionalistické tlaky té Evropské unie, což je velmi znepokojující, protože právě Evropská unie vznikla proto, aby už v Evropě nebyly války. A teďkon prostě ve Francii, v Německu, v Británii, zejména britští konzervativci tlačí Camerona, aby udělal referendum o vystoupení Británie z Evropské unie. A čeští euroskeptikové, Poláci, že jo? Na druhé straně má možná Evropská unie trošku pozitivní vliv, teď je velká krize v Rumunsku. Paradoxně se tam děje v politice v podstatě to tež jako teď v Česku, ale je to daleko horší. Totiž sociálně demokratický premiér se snaží odstranit prezidenta Vašeska, pravicového, a porušuje podle zprávy, kterou Evropská unie vydala dnes, 18. července, porušuje ústavu a vyhrožuje soudcům, to je podobně jako když Kalousek telefonuje policajtům, že jo, tady v České republice. Ale aspoň si říkám, že teda aspoň existuje ta Evropská unie, aspoň tu zprávu vydala a řekla, Rumunsko porušuje ústavní zákony. Tak kdyby to nebylo, tak kde se odstane? Samozřejmě Rumuni si s tím mohou vytřít něco, to se právě ukáže. Já nevím, je to velmi sporné. Já jsem v podstatě, zase jsem odviděn také tím, protože jsem na té britské univerzitě, programy Erasmus Socrates. To je něco tak dokonalého, samozřejmě ta možnost, že studenti mohou prostě za peníze Evropské unie pobývat na západních univerzitách. V době před 20 lety tohle vůbec nebylo, že jo? Takže je spousta mladých lidí, kteří v podstatě Courtesy of European Union, jak si tím, že to Evropská unie zaplatila, má zkušenost ze západních univerzit a tyhle ty věci, to je nezaplatitelná věc. Takže já jsem v podstatě pro Evropskou unii, nejsem si jist, jestli Česko nutně musí vstupovat do eurozóny. A vy jste říkal něco o té solidaritě. Nevím, tak ano a ne je můj postoj vůči Evropské unii, ale to opravdu se obávám, kdyby se rozpadla. Co si o tom myslíte? Česká politika není moc chytrá. Češi v Bruselu si prostě nejsou schopni vytvářet spojence. Spíš jsou tam za takový trošku potrhlíky. A kdyby teda skutečně eurozóna se smrskla, že by tam bylo jenom, řekněme, Německo, Dánsko, Holandsko a ty ostatní země budou podružné, Česká republika se stane naprosto irrelevantním, zapomenutou, bizarní zemičkou, ne? Ano, ale já si myslím, že nejsou tak, že asi někdo plánuje, že v tom případě se připojí k Rusku a nebo možná budou jako poštář mezi Ruskem a Německem. Jo, to už tady bylo v roce 45, jak ten Masaryk říkal, že to bylo tak směšné, myslím Jan Masaryk, že Česko má být mostem mezi Východem a Západem, samozřejmě žádný mostem nikdy nebylo, protože to nikdo nebral vážně. Ale já si myslím, že to je reálný, to je součást toho, co teď vidíme, protože poprvé za 10 let nebo kolik Evropská unie začíná tlačit trošku na Českou republiku, ne jako v Rumunsku, ale tady kvůli tomu, že kradou evropské peníze. Mm-hmm. A i když ta kritika není přímo ze strany Evropské unie, mm-hmm. že Barroso neříká, musíte přestat krást, víceméně ten vzkaz je podobný. A díky tomu vidíme, že někdo byl odsouzen.
Ale zároveň na straně těch, kteří nechtějí, aby se přestalo krást, tak začíná vyvíjet tlak, aby ten vliv Evropské unie se snížil. A to je důvod pro to, aby určití politici, kteří nechtějí, aby ty podmínky tady se vylepšily, začaly více připojovat k Rusku. A já to vidím jako jedna z nejdůležitějších současných událostí. Že ta chuť, a zvlášť když máme několik prezidentských kandidátů, kteří by velice rádi se připojili k Rusku. No to je hezké. No. Tak, když to bude potřeba. Samozřejmě Klaus, o tom je to známo, ale no... Ale už otevřeně píše pan Mitrofonov, otevřeně o tom, mm-hmm. o Zemanovi, Miloši, píše. A myslím si, že je to tak, že... A částečně je to obrana samozřejmě tomu, co se děje v Evropské unii, protože my máme tu obrovskou výhodu tady v České republice, že jsme méně zadlužený než Evropská unie. To málo kdo ví, že zadluženost České republiky navzdory tomu, co tady tvrdí vláda, je minimální. A to je jeden z důvodů, proč Češi jsou proti tomu vstupu do eurozóny, protože oni chápou, že to znamená kolektivizaci toho dluhu. Takže ty důvody nejsou úplně nerozumný, neracionální. Že... Ale otázka je, nebylo Česko vždycky v podstatě jakýmsi humny Německa a není Česko přece jenom závislé ekonomicky daleko víc než na Rusku, na tom Německu, a pokud by teda se orientovalo na to Rusko, tak ztratí své německé trhy. Ta česká ekonomika přece závisí na ale je platí otázky, jestli to není domluva, že mezi Německem a Ruskem, že uprostřed bude Česká republika, možná Polsko. A... Cordon sanitaire, ano. No tak nevím, protože Rusko směřuje k autoritářství a jako Putin samozřejmě má ten argument, že tohle je tak velká země, že se to demokraticky řídit nedá, že jo? No a nevím, jestli chceme, aby tyto zvyky přešly i sem. Ale to je jedna politoložka ruská řekla velice hezky, že největší problém v ruské politice je, že pravá ruka neví, co krade druhá levá ruka. A to je podobné v České republice, že každý krade, ale občas neví, kdo krade a kdo má právo krást, a kvůli tomu jsou spory. A částečně ten problém s Kalouskem a s těmi ostatními teď je právě, že někdo kradl a neví přesně kdo a jestli měl na to právo. A teď do toho vstupuje Evropská unie a říká, moment, musíte přestat krást, a oni nechtějí, takže to je... Víte, já mám, moje starší dcera, teď je jí 27, vystudovala rusistiku mimo jiné v Oxfordu, potom žila asi 5 let v Petrohradě, učila tam angličtinu, taky tam studovala na filmové škole, takže to Rusko zná docela dobře, také má ruského partnera, a takže jejím prostřednictvím já znám pár mladých lidí v Petrohradě, že? A takže vím trošku něco o té scéně těch 25 letých. A moje dcera teď dělá nějaký jiný filmový kurz v Edinburghu, takže zase, a je to teda vlastně Britka, Skotka, že jo, z českého původu. A ta má velmi zajímavý názor. Podle ní mladí lidé v Rusku žijí paralelní život. Jo? Nežijí ve veřejné sféře. Vytvořili si asi tak jako tady lidi za normalizace, si vytvořili své vlastní kluby, samozřejmě tam není takový útlak, jako byl za Brežněva, je tam relativní svoboda, ale prostě ti lidé žijí paralelně mimo. Nespoléhají se na státní struktury a nic od nich neočekávají. Obávám se, že do určité míry něco podobného existuje tady. Tady, když mluvíte s mladými lidmi, tak vám vykládají o tom, že tady v důsledku právě deziluze z toho kapitalismu existuje relativně silná alternativní taková prostě ekologická a tak dále scéna. Zase lidi, které od toho skorumpovaného establishmentu neočekávají nic. Přece jenom, když ta moje dcera přijela do té Británie, tak tam to ještě není tak rozložené. Ještě existují státní struktury, které napomáhají mladým lidem. Jsou různá stipendia. Když něco, ona má takový pocit, že když něco chcete udělat, tak máte možnost se víc realizovat. Prostě nestojí vám přikážky v cestě, které stojí. Charakteristickým rysem podle mé dcery východních zemí, včetně Ruska, je, že se prostě musíte realizovat mimo státní struktury, mimo establishment. To považuji za strašně deprimující. No, tady já si myslím, že už je trend, že jsou určitá organizace, která pomáhá mladým lidem, a často jsou to ty podnikatelé, kteří kradli ve velkém a teď chtějí vrátit, kradli miliardy a chtějí teď vrátit miliony.
ale to taky vidím trošku už v Rusku, že ano, už se to trošku mění v tom smyslu, ale ano, ten problém je, že ty lidi nahoře už pochopili, že ten tlak ze zdola je velký a oni ještě nenašli ten způsob, jak si zachovat svoje bohatství a zároveň odolat tlakům těch, kteří chtějí jim to vzít. My tady mluvíme hledně o mezinárodní politice, třeba, že Česká republika skutečně je naprosto vypjatě pro izraelská, v tom je v konfliktu i s politikou Evropské unie. Že? Co si o tom myslíte? Já o tom samozřejmě vím a to sleduji, ale nevidím to jako problém ani nevidím to jako něco významného, pokud se nic nestane. Samozřejmě jsou zprávy o tom, že je domluva s Izraelem, že když bude válka, tak milion Izraelců přijede do Čech a že je to už domluvený. V tom případě může to být problém, ale dneska nevidím to jako problém. Schwarzenberg je trošku pro-izraelský, když se říká, že ten stát jako takový moc nemusí, ale zatím ty problémy se příliš neobjevují, pokud jsou vůbec problémy. A myslím si, že islámská nebo muslimská populace v Čechách si příliš nestěžuje, takže já si myslím, že to je potenciální problém do budoucna, ale současně nevím. Mohl byste to trošku rozšířit? Co si myslíte vůbec o české zahraniční politice? Já jsem z ní osobně dost zklamaný, protože si myslím, že prostě žádná strategie... No já si myslím, že skoro neexistuje. Já jsem právě včera poslouchal ruského ministra zahraničí a předtím jsem poslouchal, jak se to říká česky, gruzínského ministra. A oni mají velice jasnou formulovanou zahraniční politiku. A mají odpověď na úplně všechno. A já si nepamatuju, já čtu prostě noviny každý den a já si nepamatuju až na výjimky v německém tisku, kde by Schwarzenberg se vyjádřil k tomu, jaká je současná česká zahraniční politika. No, on je sedlák a ještě takový docela starší k tomu. Pro mě velmi znepokojující metaforou, že člověk nad 70 let je jako tvůrcem zahraniční politiky. Jedno z nejvýznamnějších v podstatě postů této vládě. Tam by měl být mladý, energický, inteligentní a tak dále. A ten problém je, že pokud máme stejnou zahraniční politiku jako Evropská unie, což v určitých věcech máme, tak ani to není vyjádřeno. Tak já si myslím, že obecně řečeno Češi o tom nemluví, nemají zájem, možná považují český stát za příliš malý, aby se tím zabýval. Ale a český stát Beleš přece měl mít politiku na svou záchranu. A ta by měla, a znovu se tady vracím k tomu prostě problému, jak ta Evropa začíná být daleko destabilizovanější, než v posledních 20 letech byla. A český stát vůči tomu nemá vůbec žádnou politiku vytváření spojenectví. Ať mezi teda ve Vyšegrádské skupině všichni, jako jak kdysi Klaus říkal, nedávejte nás do stejného pytle s těmi žebráky, že jo? Myslel tím Maďarsko-Polsko. Tak to, že prostě by ty země mohly mít určité společné zájmy, často velmi, velmi společné problémy, ale také vytváření prostě strategických spojenectví, třeba já nevím, se skandinávskými zeměmi, s menšími zeměmi Evropské unie, třeba s tím Skotskem, které usiluje o tu samostatnost dalších 5 milionů, Dánskem, že jo? Já si myslím, že částečně ten problém je, já dám jeden příklad, že Schwarzenberg někam pojede a chce mít dobrý vztah osobný k tomu protějšku. Například jel, jestli si nemýlím, někdy v polovině loňského roku do Ameriky a tam prohlásil, tam stále Clintonová, že se domluví, že nová bilaterální smlouva v Americe bude a že jsou prakticky domluveny. A teď slyšíme, že naopak, že Česká republika chce zrušit tu smlouvu a že nebude nová, ale chtějí úplně zrušit. To znamená, že buď ten Schwarzenberg tam neříkal pravdu, anebo se situace mezi tím změnila. Já si myslím, že prostě neříkal pravdu, ale chtěl demonstrativně prostě mít nějakou pozitivní zprávu. Viděl jste mimochodem, jak ta smlouva ze začátku 90. let vypadala? To je vám skutečně k popukání. Protože ta Česká republika byla takovým tom rauši pro americké, ano? A máte tam na americké straně, která si vyměňuje, že Česká republika nebude vyvážet, já nevím, jaderné výrobky, různé druhy průmyslu. Prostě na americké straně je, já nevím, asi 4-5 stránek výjimek hospodářských, kam Česká republika nesmí zasáhnout. Na české straně není nic.
No, ale ten důvod, proč chtějí to změnit. Američané by byli ochotni to pozměnit a uzavřít novou smlouvu, ale spíš česká strana chce to úplně zrušit, aby nebyla žádná smlouva. A já si myslím, že spíš jsou to nekalé důvody a ne státní důvody. Jak vy máte na mysli státní důvody, ale oni spíš mají, Kalousek má spíš na mysli nekalé obchodní důvody, to že nechtějí být, nechtějí být vázání ničím. Ano, jistě. A pak, když ukradnou něco, tak nebudou schopni, Američané nebudou schopni je vůbec stíhat. Takže otázka, je podle vás Česká republika důležitá země z hlediska mezinárodního práva, bezpečnosti a hospodářství v rámci Evropské unie, bývalého východního bloku v rámci světa, abychom to shrnuli? No, je samozřejmě významný stát kvůli tomu, že má Prahu. A Praha je nádherná a bez toho prostě si nemůžu představit, že by Evropa existovala. Ale je jenom důležitý, Česká republika je důležitá v rámci EU jako součást té unie, ale ne jako samostatná část.